Jenom tři stůjte tady. Tak Jenom klidu, tři. klidu, klidu, Tři, žádný tři, tři. Tři na Pojď té sem, čáře. OK, pojď sem. Tak vy dva udějte mezi sebou ty malý mezery, aby vás mohli naskočit mezi vás. Takže Martin se trošku posune a Artík se trošku posune. Myslím, že spějí oba. Martin, dobře, Martin je trošku, no, no, no. Teď zkuste mezi ně skočit a dva jakoby chytte, že? Kdo chytá? Teď tam udějte dva trůhelníky, že? Dal si život, kamaráde. Já jsem nechcel. Kevin, tak... Tak Kevin, ale to je a ty další vedle něj hned. Bude tam ten nechuťák z partizánský, jo. Kevin, kam koukáš? Já myslím, že Kevin je moc... No, i když asi ne. Tak Kevin je malej. Jo, je dobrý. Můžeš se otočit, Kevin, ne, nebojí se. Kote, rozběhni se, vyskočí opravdu. Uka, no. No, jsem o tampon vyšší, jo. Dějte to. Můžeš si kleknout, vadí to. Můžeš. Počkej, já narážím do blurdy, jo. Kevin si kleknu. Ale to vypadá, že mi stojí na hlavě úplně. Ne, stojí špatně. Já stojím špatně. Normálně skoč. Ty stůj, teď ho podep, no. Tak a teď ten poslední skočí takhle. Za třetí a podepře to, takže skočte mezi ty dva. Kdo jdem nahoru, OK. Mm-hmm. Já nebudu mít hokej na hlavě. Dobre, tak já mohu podepřít. Ale musíte no, trošku líp, ať je vysoko. Pozdě? Blíže chodím. To byl skok teda. A ty si nevěděl skákat. Moc se odrazil na tý hladiny do píče. Skáčeš moc pozdě, musíš tak. No, skáč na tý hladině, tohle to je ideální, no a teď co? Teď počkej. A teď co? Teď. Je to v piči. A nevím. Hokej je predo mnou. Za mnou Vindekar se bude žádat. Easy job. Tomatý, dobré, pojď sem, lesek, lesek, pojď sem. Ty pojď sem, jestli to si chlapni. Počkej, jestli nějak stejně. Ne, prostě špatný počet, jdete někdo nahoru, úplně nějaký oficín. Však já bych sam išel, ale tak ty nemusíš špatně naplošit. Tě tam dá. To je udělám konstrukci. Postavte si nějak stejně lesák, dnes si jako úrovňově. Petrman je zkusený stavitel. Je, má tvá, no, tu nohu, jak klečí, tak tu nohu je. Má na té čáře. Tak. To se dozadu, dozadu. Ještě on má tu klečí, tuhle tu. Ještě trochu. Co? Jo. Dobrý. Máš je symetrický, celé. Ta čára a mapa je celá na křivo, jsem zjistil. Kdo má na vašu grafiku z vás Vence, alebo my, Messi? Messi? Kto z vás, kto z vás používá můj mod? Cože co? Kto z vás používá můj grafiku Messi? Úžasnou. No, já používám ten mod, myslím, že... Já ne, tak mám ty má asi troška na piču odfotit do spodu, ne? Tak může jít lesák. Můžeš jít místo lesáka tady. Masák to odfotí, pej. A nebudem symetrický. Tak, ideální. Ty tam přijat Svatozář, no. Já zvodám tu blbost. Kurva, teď vidíte 48 E, ty vole píčo. Ne, ne. A v záru pan pítu mám ještě mát. Chcel bys utěkat, čo? Záběru. Já toho nechutnu. Nepište nic, to taky tupý věříš, kurva. Ježiš Ganebove, ty máš úplně divný. Já se klepe nahoře jak drahý pes, vole. Oči. Takže jo. To má v tom modu. Vyfotíte někdo s dobrou grafikou. Já už to mám, já to točím celý čas, takže autismus bude všetko zahrata. Ježiš. Peterman, ty se postav akože pred tých, že jsou vpredu a Vence a já nevím. Já jdu dozadu, vole, tady. Že ten partizán vypadá jak hovno. Čekaj, no a tak když si stoupnu jako před vás, tak do toho vyfotíte tam, jo. Já to točím, ty. Já, no. Tady se taky točí, vole, kvote, vole. A všichni. Dobre, máš to odfotěné? Že si to má odfotěné? To je kolo točí do piči. No, mám to vyfotěný ze spodu. To bude prezentace. Ale to hodit nemůžete, tam nemůžete vůbec nic. Všetci vyskočte, všetci vyskočte, všetci vyskočte. Doží, když jsem odešel, no tak nic.